Pokud píšeme třeba disertační nebo diplomovou práci, nebo zprávu o výzkumu, nějaké odborné statě, nebo celé vědecké publikace, ale třeba i středoškoláci, když píší nějaký referát, je povinnost uvést všechny zdroje, ze kterých jsme vycházeli. Hlavní důvody jsou dva. Možnost si vaše myšlenky ověřit u původního zdroje a konec konců také případná autorská práva na použitý text. Budeme opět vycházet z našeho textu, na ukázku stačí ten kratší o Českomoravské vrchovině. A zaměříme se na část citace a bibliografie a začneme citací. Začneme tím, že zvolíme styl citace. To znamená způsob automatického formátování citace, jinými slovy, jak bude citace vypadat. Pokud nejste, pojďte do menu reference, oddíl citace a bibliografie a zde vyberte styl. Styl citace znamená, jinými slovy, jak bude citace vypadat, norma, která uvádí, jak propojit text s odkazy a seznamem použité literatury. Stylu citací je vícero a zejména pokud budete publikovat v zahraničí, je vhodné, ne-li nutné, vybrat ten správný. My zůstaneme u toho implicitně zvoleného APA 6. vydání. Další styly citací si můžete vyzkoušet sami. Nechali jsme tedy styl citace APA a nyní se postavíme v textu za slovo nebo za spojení, ke kterému chceme přiřadit citaci. Zvolíme vložit citaci, přidat nový pramen a zde vyplníme typ pramene, řekněme, že zůstaneme u knihy, můžete vybrat i jiné prameny. Zvolíme autora, například Nový Karel. Zde vidíte podle dole uvedeného příkladu, že jméno a příjmení by mělo být odděleno čárkou. Pokud byste chtěli uvést více autorů, oddělíte je středníkem. No a zvolíte název oné knihy, například České vrchoviny, rok vydání 2022 a vydavatel třeba Orbis Praha. V zásadě to stačí, pokud ovšem chcete vyplnit nějaká další bibliografická pole, můžete, jsou nepovinná. Takže zase se vrátíme k těm základním a dáme OK. Co se stalo? Za Českomoravskou vrchovinou se v závorce objevil onen odkaz na citaci. Pojďme si vložit ještě jednu citaci, například tady k seznamu UNESCO. Vložit citaci. Vidíte, že mohu použít citaci, kterou jsem si už vytvořil, pokud bych se na ní chtěl odkázat znova, třeba na jiném místě. My ale přidáme nový pramen. Vybral jsem film, název města UNESCO, rok 2021. Zase mohu zobrazit nějaká další bibliografická pole, řekněme, že nemusím. Dám OK. A opět se objevil zde v závorcích odkaz na citaci. Teď už tady máme dvě citace, můžeme se na ně podívat tlačítkem Spravovat prameny. Zde je mohu kopírovat, odstranit, upravit a tak dál. A teď se postavíme kurzorem na konec textu nebo někam, kam chceme vložit citaci. Dáme bibliografie a teď si můžeme vybrat buď to teda bibliografii nebo citovanou literaturu nebo reference. Protože my se v prvním případě odkazujeme na knihu a v druhém případě na film, bude asi nejlepší vložit reference. I poté, když už jsem referenci nebo citace nebo bibliografii vložil, je možné toto zpětně upravovat. Buď to přímo v textu, takže třeba zde přes šipečku mohu opravit referenci. Vidíte, že třeba mohu změnit rok na 2023. OK. A tento pramen existuje v hlavním seznamu. Musím aktualizovat oba seznamy. Ano. Stejným tlačítkem mohu aktualizovat citace a bibliografii.
Vidíte, že zde se změnil datum na trojku. A nebo je ještě jedna možnost změnit reference, a to přímo zde spravovat prameny. Je to přesně tady ta možnost upravit. Vidíte, že jsem se dostal do stejné tabulky. Někdy se může stát, že se chcete odvolat na nějaký pramen, ale nemáte o něm v danou chvíli dost informací. V tom případě můžete do textu vložit zástupný symbol a doplnit později právě v tom oddílu spravovat prameny. Takže si to zkusme. Například k Jindřichovu Hradci bychom chtěli vložit název autora knihy, která o Jindřichově Hradci pojednává, ale v tuto chvíli nevíme přesně jeho jméno. Můžeme tedy vložit citaci, přidat nový zástupný symbol a zde doplnit nějaký text, který nám bude vyhovovat. Je třeba doplnit autora. Zde si všimněte, že nesmíte do toho textu zadat mezeru. Nevím proč, ale je to tak. Takže OK. No a ona poznámka doplnit autora se nám objevila správně u Jindřichova Hradce. Ve chvíli, kdy už budeme autora oné knihy znát, přes spravovat prameny můžeme upravit, napsat autora, nováček a název Hradec a ještě teda rok 2019. OK. No a pokud budu aktualizovat citace a bibliografii, anebo v našem případě reference, vidíte, že se tam objeví nováček. Ještě malá poznámka, pokud chcete nějaké reference, odkazy nebo bibliografii odstranit, dělá se to přes spravovat prameny, ale všimněte si, že nemohu z aktuálního seznamu odstranit žádnou položku. Pokud ji chci opravdu odstranit, musím ji nejdříve odstranit v textu. Ještě zkusíme naše reference vymazat a zkusíme si jiný styl, například styl IEEE 2006 a vložíme například opět reference. Mně se tento styl i více líbí, neboť je číslovaný. K této lekci přidáme něco málo o objektech Smart Art. Pracuje se s nimi poměrně snadno a je škoda, že se tak málo používají. Otevřeme nový soubor Wordu a vybereme prázdný dokument. Dále otevřeme menu Vložení, oblast Ilustrace a tlačítko Smart Art. Je tu tolik možností, že chvíli trvá, než se v nich zorientujeme a než vybereme ten nejvhodnější. Často používané jsou třeba hierarchie, když chcete nakreslit plán úkolů, kdy jedny nějakým způsobem navazují na druhé, nebo když chcete nakreslit třeba podnikovou strukturu. Tím druhým můžeme začít. Jen poznámka, tak toto funguje i například v Excelu nebo PowerPointu. Vybereme tedy hierarchie a zvolíme hned tu první strukturu. Nyní upravíme text. Například nahoře bude sedět generální ředitel, pod ním sekretariát, no a další jako obchodní ředitel, investiční ředitel a výrobní ředitel. Když budete chtít přidat třeba ještě ekonomického ředitele, není nic jednoduššího. Všimněte si, že pokud stojíte na objektu Smart Art, nahoře se otevře menu Návrh Smart Artu. Zde můžete dělat prakticky libovolné a neomezené změny. Takže chtěl bych přidat třeba pod generálního ředitele ještě ekonomického ředitele. Označím si tedy generálního ředitele, jdu na Přidat obrazec
akci pod generálního ředitele dát ještě ekonomického ředitele, čili přidám obrazec pod. A vidíte, sem tedy mohu napsat ekonomický ředitel. Když se ještě vrátím do menu přidat obrazec, vidíte, že mohu přidávat další čtverečky na před, nad, za nebo pod. Například teď stojím na ekonomickém řediteli, chci mu přidat asistenta Ťuk a mám asistenta. Vyzkoušejte si i další možnosti, například jak změnit barvy, to je takové nejjednodušší, nebo jak změnit strukturu, tak aby vypadaly jako 3D. No a nebo použít úplně jiný objekt Smart Art. Například cyklus a třeba tento. Sami si vyzkoušejte některé další možnosti a projděte si je všechny. Určitě pro ně najdete nějaké pěkné a rozumné uplatnění.